Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. Ještě jednou krásný den, už jste si všichni našli nějaké místečko. To je super, že nás je tady tolik, loni jsme byli jenom jeden okruh, letos jsme museli udělat dva okruhy. Tahle akce je trošku jiná než takové ty akce, kde je lektor versus učitele. My bychom chtěli, aby to bylo takové, abychom tady byli všichni tak nějak jako v kruhu, tak nějak dohromady. Takže proto i sedíme takto. Bych chtěla říct, že není úplně náhoda, že jste tady dneska právě vy a že právě vy jste ulovili to místo. My jsme nechtěli dělat akci pro 700 lidí, protože to by byla trošku jiná energie. My jsme to chtěli tady v tomhle přátelském duchu. A v podstatě to, co považuji za nejdůležitější na téhle akci, je to, abyste se navzájem mezi sebou seznámili, zasíťovali, zpřátelili. Tak, to byla inspirace a můžu začít. Řekl bych, že jsem expert na skvělý život. Já jsem expert na to, jak prožít život v seberealizaci, ve svobodě a s využitím všeho potenciálu, který kolem sebe vidím na plné pecky. Mimo jiné jsem se naučil potom toto pravidlo 80-20. Děkuji, to je super. 80 na 20 realizovat u sebe. Já vám k tomu ještě řeknu. Celé své podnikání od roku 2000 organizuji podle pravidla 80 na 20. Z 20% zdrojů, 20% zdrojů vám vytváří 80% všeho. 20% populace vlastně 80% peněz. Populace je rozdělena genderově podle pohlaví, podle toho vydělávají prachy, nevydělávají prachy, podle věku samozřejmě, protože když máte biznisový produkt, tak nebudete oslovovat děti, ale někoho, kdo má peníze. Když děláte produkt pro důchodce, tak budete oslovovat důchodce, kterých jsou u nás 3 miliony. Čili máte různou tu segmentaci. Potom máte ještě segmentaci, které se říká Maslowova pyramida, hierarchie lidských potřeb, kde máte různé potřeby lidské, kde dole jsou ty základní, jako jídlo, pití, oblečení, blablabla. A tady nahoře už je třeba potřeba seberealizace, potřeba lásky, potřeba uznání, jo? A ta seberealizace je teda úplně až nahoře. Čili v té pyramidě jsou některé potřeby důležitější, některé méně důležité. Ti nejbohatší lidé v podnikání jsou ti, kteří buď poptávce rozumí, nebo iniciují, nebo jednoduše vyplní. Takže o čem bude teďka následující cvičení? Já vás rozdělím do několika skupinek, tak nějak
se sami do nich zařadíte. Já nebudu říkat, kdo kde má být, ale prostě vymyslíme několik tematických skupinek a vy se v rámci těch skupin domluvte třeba se dvěma lidmi, se kterými byste mohli udělat rozhovor. A zjistila jsem, že spousta lidí, hlavně teda z šestnáctky, má dvě základní otázky. Jestli mě to už uživí, to plážové podnikání po roce, jestli pořád učím. Mě jsme vždycky tak jako nenápadně, prosím tě, mě to blbé se tě zeptat, ale, a ptají se. Tak jako já to teda odpovím všem, ty odpovědi by byly ano a ano. Mě to plážové podnikání uživí, uživí mě. Mám lepší příjem z toho, než z práce. A teď ta otázka, proč teda ještě do té školy chodím, to je možná odpověď i pro Jirku, protože mě to baví. Tak, zhruba tolik. Tady jsou ještě nějaký čísla, já už bych si to nepamatovala. Tolik je v tuto chvíli na mém FAPI, když tam nastavím celé období. Prodávat se začalo 13. července, před rokem. Takže někdy nemusí být prvotní ta poptávka, ale to, co vy si tam nosíte. Protože to je to vaše a to je to, co můžete tomu světu dát. A to je to nejhezčí, co se mi líbí na podnikání z pláže pod vedení Stáničky. Že já vidím, že vznikají úžasné projekty, které jsou opravdu ze srdce a které mají obrovský potenciál, protože ty lidi to dělají, protože chtějí a chtějí to šířit mezi ty lidi. A v tom já vidím to požehnání pro tu republiku, proto už dva další mý kamarádi teďka chtějí zase vstoupit do plážového podnikání a začínáme to pořádně rozjíždět. Protože to má kontext té podpory té republiky a toho, že prožíváme to, co je nám blízký a čemu bytostně věříme. No, tak to je všechno. Tak tyhle tři pilíře a držím vám obrovsky palce, ať to šlape. A jednou jsem zjistila, že mám v ruce nástroj, který je větší, než jsem si kdy dokázala představit a o který je ohromný zájem. A vlastně k dnešnímu dni ten e-book si stáhl přes 6 000 lidí. Mám na něj úžasné recenze, píšou mi příběhy, co s tím dokázali, jak pracují s dětma, sami se sebou, s rodičema. Je to opravdu pro mě velice jako potěšující a radostný. Ale mně nedošlo, že vlastně pro ně nemám následný produkt. Já jsem jenom jako říká, super, tak tohle předám, ať si to ty lidi vezmu, ať si načerpají. Ale věnovala jsem se těhotným a měla jsem produkt pro těhotný. No a v tu chvíli došla mi asi logika, to už nebylo intuitivní, jsem si říká, aha, ale ty moje peníze přece leží u těch lidí, kteří stahují mentální harmonizaci a chtějí tohle to umět. Takže jsem udělala videokurs a šup, najednou, to bylo myslím v prosinci, jsem ve FAPI měla 200 000. A teď já jsem se o tom bavila se Stáňou, protože já jsem najednou nevěděla, co s tím. To je hrozně divný pocit. Stalo se vám to někdy, že by vám během 3 dnů, během akce zaváděcí ceny, přiběhlo na účet 200 000? Nestalo se vám to? Je to hrozně divný. Poprvé je to divný. Protože já jsem v sobě najednou pochopila, že jsem jako našla to, kde jsou moje peníze, že jsem našla svoje místo, že dokážu předat vášen k něčemu, co mě ohromně baví, co mi dává smysl, že moje poslání se dá naroubovat na online svět. Peníze vás nezmění. Peníze z vás udělají jenom víc to, co už teď jste. A pak je tady poslední věc, kterou chci říct. Velmi důležitá věc na celém podnikání z pláže, ta nejdůležitější, je oslavit to. Oslavit svoje úspěchy a oslavit je už předem. My vždycky slavíme předem. Naladíme se na to, že to dopadne dobře, že jsme za sebe dali to nejlepší, co jsme za sebe dát uměli v tu danou chvíli. A že jsme v tom flow.
A tak oslavujte, oslavujte každou svoji objednávku. I když jste třeba jenom sami za sebou, tak si pogratulujte, kupte si nějaký dáreček, připijte si s někým. To oslavování v sobě má takový ten prvek vděčnosti. Vděčnosti člověka samého k sobě, že to dal, že to nevzdal, že přes ty překážky k tomu došel. A i když těch objednávek je na začátku třeba jenom pár, tak když budete hodně oslavovat, tak potom jich bude hodně. Takže pojďme oslavovat. Yes.